první hry. A dnes to bude hra Slake Away. Opět jsem hrál pár sekund. A vypadá to celkem dobře, mně se to líbí, takové hry mám celkem rád. Takže jdem rovnou na to. Jo, ani nepozadí. Naším úkolem je sestřelovat ty sány. A nevím, co mám sbírat, jestli jenom ty dárky. Spíš jenom ty dárky mám se sbírat. Jestli mi nebo ten... Jo, ten dárk, je to si to věděl. Počkej, neutečeš mi! Sakra. Člověk, ne? Jo, teď jsou to důležitější, sakra.
co rychlý už. Zdrajk! Jsou rychlí. Strike. 1090 bodů. Skip. No, tak to byla podpasovka tohleto. No, výborně, ještě lepší. Nový dáreček! Show.
Vánoční hry se uvidíme příště. Čau.